Čau, Honzo. No, nazdar. Tak pojď já. Máš to tu celkem pěkný, ne? Už se to nese. Nějak. No. To je... Tak dík, no. Tak co novýho? Že se ptám, viď? No, novýho... Jo, já si našel holku. Cože? To je zase nějaká ta virtuální zbobo Warcera, ne? Ne, fakt. Normálně se na ní dá šáhnout. Já nikdy nelžu. A nedělej si srandu z Vovka, jo? A kde jsi ji teda sebral? No, kamarádi z gildy mi ji doporučili. Ne, že se ptám a vůbec. Mě teda zaujala na první pohled, tak jsem teda do ní šel. A to si prostě tak zbalil, jo? No, právě celkem málo mě stálo jí dostat. Fakt, vole, jo? Tak to jsem teda od tebe nečekal. To mám z tebe radost, kámo. Tak mi teda něco o ní pověz. No tak hlavně se na ní hezky kouká, ale její vnitřní krása je taky parádní. Pak mě ještě úplně překvapila, jak ona se strašně vyzná dokonce ještě, jo. No a když třeba večer hraju a nechci být rušenej, tak ona je úplně potichu, úplně vůbec ani ji neslyším. Nebej drušenej uraní, no jo, celý ty vole. No a ten výkon, to mě teda překvapila, ale ta slačná teda, prosím pane, jede jako drak. Počkej, uberply, výkon, jaký jako výkon, není tam výkon nějak moc brzo? Ne, na výkon není nikdy moc brzo. Jo, kámo, ale se přehánějí, jo, to si musíš dát nosu. Buď to mi tady vysíš bulíky na nos, nebo ta kočka je pěknej půst, to není jak možný. No právě, že naopak spíš. Ona je mnohem štíhlejší než ostatní. Je sice malá, ale to si myslím, že je právě že výhoda, protože je skladnější a přenosnější. Jo, a je černá. A no možná bych měl říct, že tak nějak není ani z tohohle světa. No a nakonec ještě řeknu, že dokonce svítí úplně jako barvou chcí. Z jinýho světa a ještě svítí, jo. To ty se děláš normálního kreténa, pověz mi teda, jak se jmenuje ještě, frajere. Moje láska se jmenuje Alienware X51. Kámo, ty jsi fakt imbecil. Alienware X51. Maximální kompaktnost se superovým výkonem. To ti žádná konzolová fuchtle nedá. Jo, Lojze, ještě jsem ti chtěl říct, že... To prco, USB nebo HDMI, co? Fule, proč se s tebou vůbec kámoším do žitě?